Máme tady zlatého pana Poprvé jste viděl neslyšící, poprvé jste mezi neslyšící, anebo už máte zkušenosti? Tak jsem poprvé takhle mezi vámi. A jaký z toho máte tady pocit neslyšící, jak se tady mezi námi cítíte? No tak cítím se tak jako normálně, nevím, je to nějaký velký rozdíl, akorát prostě vždycky nevím, kdo má jakoby tu hlavní řeč, že nevím, na koho se mám dělat zít. Operaci kolene. Tak bych ještě chtěl hrát.